tradice, je taková tradice, že ty ostatky pořádáme jako hasiči. A hasičů je nás asi, teď nevím přesně, ale asi 43 členů. Samozřejmě někdy jsou přispívající. A jinak tady ta tradice se drží neskutečně dlouho, nedokážu říct kolik let, i když tam byla nějaká proruka, ale co to pořádám jako já, neboli hasiči, tak to trvá asi už 15 let. Měli jsme tady i 45 masek. A v členské základně jsou i takový lidé, kteří vůbec v Pavlovicích nežijí. Myslím si, že jsou rádi, že mezi nás patří a že se vždycky rovnou s náma povolí. Musí být maso na vrchu. A to je základ celého statku, protože z té šavle se podělí o všichni ostatní účastníci. Muzikantám ho počínají a tím poslední, to poslední maskou končí. Jo, tady musí se udržovat tady v dědině nějaká tradice. A každý kus, to je jeden kus každý masky kus se počítá. A to je potřeba. Přesně tak. Co je doma, to se počítá. Co je v Pavlovicích, to je doma. Ještě další poďák. Pojďme dát bílý pupínky.